Mirály, když sleduješ nějaký fotbalový zápasy, jsi takový fančmekr, že obdivuješ vyloženě to, jakým způsobem je dosažen ten gol, protože ti teď ukážu, jak vyrovnala Olomouc. Mimochodem, vyrovnal Navrátil, to se ti může líbit, že jo? To se mi moc líbí, no. To se ti líbí a byla to krásná trefa přes hlavu, tak jestli prostě tomu dáváš ještě větší kredit, jo? Jestli obdivuješ vyloženě i ty krásné goly. Tak já musím říct, že já jsem samozřejmě kousek od Ostravy, takže já jsem odkojený spíše na Baníku a furt žijeme z toho úspěchu. Myslím, že to byla sezona 23-24. Přesně tak. Když tam hráli René, Bolf a tady tyhle. Ale našel jsem si teď holku, která je zapřísáhlá Spartianka. Aha. A ta mě vlastně psala zprávu, jestli to myslím vážně, že Navrátil srovnal na 1-1. A že z toho máš radost. Takže to se jí moc nelíbilo a já vlastně jsem v takovým jako schizma rozkolu, kdy vlastně vůbec nevím, kdo jsem, kde jsem, komu mám vlastně fandit. Že s Bořkem Dočkalem třeba chodíme na padel, a to kdybych řekl třeba v Ostravě, tak dostanu přes držku rovnou. Aha, tak tady no. To nikdo neslyší, tady nás je pár. No. Já bych jenom chtěl dodat, že mě připadá, že mají něco společného Navrátilové, jako, že jako, jsou tak stejně pokorný, protože já jsem mu hnedka říkal v kabině, říkám, ještě jednou řekne, že jsi to nechtěl, protože já ho znám z dorostu a tam byl střelec. On se pak připustil, že není střelec, ale já jsem mu dal 630 gólů v lize. Jednoznačně chtěl takovýhle gól dát, tak jsem mu říkal, to nemůžeš takhle říkat. Takže hodně si jsou podobný i v tom projevu takové pokory, takže si myslím, že to jméno mají nejen společný to jméno. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.